Dobrý den. Znáte rekonstrukci státu? My jsme taková nezávislá iniciativa. V loňském roce se nám podařilo sehnat 165 poslanců, kteří řekli, že podpoří 9 protikorupčních zákonů. No a to je dobrý. Jenže, my je teď musíme donutit, aby přišli od slov k činu. No a proto scháníme osobnosti jako jste vy, aby podpořili tuhle naši rekonstrukci státu. Tak co, jdete do toho s náma? Tak nasaďte čepici a šálu a bude to výborný. No super!